Tato příhoda je skutečná. Možná ji znáte. Jedná se ale o příběh, který je dobré slyšet i vícekrát. Jistý milionář pozval k sobě domů na soukromou lekci jógy učitele. Milionář vypadal neduživě a cítil se špatně. Všemožná lékařská vyšetření nezjistila nic abnormálního. Jogin řekl milionáři, aby si uvolnil oblečení a položil se na koberec. Podíval se na něj a pak mu řekl, nezadržujte dech, dýchejte normálně. Milionář namítl, ale vždyť dýchám. Za dlouhá léta stresu se zvykl napínat břišní stěnu. Tím zablokoval bránici a dolní žebra a dýchal mělce. Rozhodně nepatřil k nejnadanějším studentům jógy. Učiteli dalo hodně práce ho naučit uvolňovat břicho a hlavně pamatovat na klidné brániční dýchání i během denních aktivit. Po nějakém čase se milionáři vrátila zdravá barva a chuť do života. Vážení přátelé, dýchání do břicha je důležité pro každého. Pomáhá doplňovat energii, zvládat rizikové emoce, zvládat bažení a vnáší do života větší klid. To je zvláště důležité pro naše střízlivé přátele. Mějte se hezky a střízlivě. Juhu!